díky nové funkci Mount Mouse je pro mou rodinu mnohem snažší přepínání ovládání mých zařízení. Když chci ovládat například počítač, stačí ho pouze vyfotit a Mount Mouse se sama přepne do tohoto režimu. Pokud nechci ovládat počítač, ale například televizi, stačí taky jenom vyfotit a o nic víc se nemusím starat. Není potřeba číst návod ani znát funkce zařízení. Stačí pouze vyfotit to, co chci ovládat. A na závěr bych vám rád ukázal malou třešničku na dortu, jak ovládám svůj malý vodní svět. Mě přepnu na akvárium. Zpracovávám výsledek. Nyní přepnu ovládání přístroje na akvárium.